Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a toto video bude mé vyrobené věci pro LPS. Takže já to nebudu nějak okecávat a jdeme rovnou na video. Tak. Jako první věc mám tyto knížky tři, které jste mohli vidět v DIY, jak si vyrobit knížky pro LPS. Mám tady tři. Mám tu Stmívání, Pána prstenů a Harryho Pottera. Takhle. Zadu mám autory. Tak. A kdyby někdo nevěděl, tak toto je kočka, toto je panda a toto je motýl. Takže ono to teďko není vidět. Že já, jak mám to pozadí, tak není úplně moc světla. Kdybych tam to pozadí neměla, tak je světla dost. Dneska jsem chtěla natáčet s bleskem, protože pak vůbec nic není vidět, když mám ten blesk. Jako myslím zdrobně. Jakoby myslím maličký, že nic není vidět. Takže. Potom tu mám toto. To je obraz. Takové prostě, já mě docházely nápady. A to je... No prostě obraz mrkve, to si jenom jakoby třeba takhle pověsíte. Čekajte. Takhle si to pověsíte a máme obraz mrkve. Jo. Takže takový obrázek. No, druhý strany je to takový. Je to ostříhaný těma nůžkama, těma, co dělají ty v ruky. Jakoby. No. Jako další věc mám to. To je vlastně z krabičky. To byla nějaká krabička od nějakého kosmetického produktu. Vlastně nějaký. Něco od Avonu to bylo. A já jsem si z toho udělala takovou skřínku pro LPS. Že jakoby to může být třeba takhle. Kniha. Takhle. Jo. A já prostě jenom přijdu. Dneska si něco přečtu. Co pak tu máme? O, máme tu knihu, ta skřínka by neměla padat, máme tu knihu Pán prstenů, dvě věže, no tak to si jdu okamžitě číst. No to je vlastně zajímavé, no takže takhle nějak jsem to myslela, jo. A potom, že to je taková skřínka, takhle, spore. Čárovej kód. A takhle. Je to celý oblepený červeným papírem. Je to zoro. Tak. Potom tu mám už něco většího. A je to teda toto. To jsem sice nevyráběla já, protože jsem dostávala autobus vlastně k Vánocům. K Vánocům jsem dostala autobus LPS. Ten dostala i LPS Sany. A no a ten autobus, od toho autobusu bylo takovýhle pozadí a já jsem jenom tam nalepila bílej papír a přičmárala to hnědo, jako, aby to bylo takový to. A vypadá to vlastně, jak kdyby jsme se procházeli takto o městě, že jo, tady můžu na někoho čekat. Může to být i autobusová zastávka, že tady pojede autobus. Ten autobus nemám u sebe, omlouvám se. Že to může být autobusová zastávka, že pojede autobus a já tady čekám. Tak. Já se musím zrovna pozadit. Ach jo. Takže a jako poslední věc, ta sice není úplně jako dodělaná, je to taky velký a je to toto. To přesně. Vám řeknu, co to je. Je to vlastně být. Tady toto. To má být polička, která má být tady, jako polička prostě. Ale já nevím, jaký to mám zatím přidat, takže to ještě není hotový. A nějaký postel, koberec a nějaký obraz nějakého temného kluka, tak už to vidíte lépe. Že obraz temného kluka. Takže doufám, že se vám video líbilo. A
Já se s váma loučím a ahoj u dalšího videa.